Hezký den. Vítám vás u aktuálního zpravodajství na televizi Plzeň TV. Ze studia vás zdraví Markéta Lukasová. Historický úspěch si připsala sprinterka. Lobeský park čeká revitalizace. Velikonoční ležák se chystá do pivnic. O historický zápis a úspěch klubu AK Škoda Plzeň se postarala na halovém republikovém šampionátu sprinterka Tereza Petržilková. Ta ve finále na 400 metrů doběhla na třetím místě s vynikajícím výkonem 53,77 sekund a splnila tak nominační kritérium Českého atletického svazu pro start na 4x400 metrů na halové mistrovství světa. To se bude konat za 14 dní v anglickém Birminghamu. A další cenný výsledek předvedlo klubové kvarteto našich žen na 4x200 metrů ve složení Hetlerová, Rajsová, Píchalová, Petržilková. Obsadili stříbrnou pozici na tomto šampionátu. Tento výsledek je třetí nejrychlejší klubovou štafetou v historii České republiky vůbec. Modernizace železničních mostů u hlavního nádraží Plzeň přes Mikulášskou ulici vstupuje do druhé poloviny. Poté, co byl v loňském roce úspěšně uveden do provozu severní z dvojice železničních mostů, byl v pondělí dopoledne odstraněn most jižní. Oba sloužily provozu více než 100 let. Celá akce je součástí přestavby plzeňského železničního uzlu. 1. března od 7 hodin v Měšťanské besedě v Plzni startují letošní Smetanovské dny, a to provedením Mé vlasti Bedřicha Smetany. Smetanovské dny pak budou probíhat až do 22. března na několika dalších místech, například v Domě hudby nebo v Kulturním domě Peklo. Vstupenky můžete stále pořídit v předprodeji. Více informací naleznete na stránkách Plzeňské filharmonie. Lobeský park, ve kterém kdysi uměle vysazené akáty vytlačují původní dřeviny, se dočká celkové revitalizace. Město za ně dá více než 15 milionů korun. Z neudržovaného parku, do kterého se prý lidé v létě bojí chodit, se stane místo aktivního odpočinku pro všechny generace. Na jedné straně vkusně udělaná Lobeská jezírka, kam chodí lidé za koupáním a kulturou. Na druhé straně ponurý Lobeský park, kam se prý lidé bojí chodit. Ten park je dneska vlastně ve stavu, že je tak zarostlý, zejména od jara do podzimu, že občané se sem bojí chodit, protože je velmi nepřehledný. Tak tohle zanedlouho skončí a vznikne tady ucelená odpočinková zóna. Lobeský park projde celkovou revitalizací. Záchrana toho Lobeského parku spočívá v tom, že je potřeba vykácet náletové dřeviny a stromy, které jsou buď nebezpečné, anebo sem prostě nepatří. Takže se předpokládá, že v rámci té obnovy bude vykáceno několik set těchto stromů a budou nahrazeny novou výsadbou. Cena bude přes 15 milionů, přes 2 miliony dělá dotace, kterou na to dostaneme, zbytek je z rozpočtu městského obvodu. Celé to bude spočívat teda nejen v těch vegetačních úpravách, ale obnoví se vlastně cestičky, budeme se vracet k té podobě toho parku z těch 30. let. Měl by být daleko přehlednější a měl by vlastně navázat na to rekreační území dnešních vodních ploch Lobeská louka. Na Lobeská jezírka naváže nejen podobou, ale i vybavením. Tady si prý každý přijde na své. Součástí bude nový mobiliář, jako jsou různé lavičky, vyhlídková mola, objeví se tady dětské prvky, budou tady klouzačky, trampolíny, myslím si, že to bude pro všechny věkové generace. Ten park je končleněný na dvě části. Jedna část bude odpočinková a druhá bude pro ten aktivní odpočinek, to znamená ten drobný sport a dětské hřiště. Revitalizace začne v březnu a hotovo bude do srpna. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Milovníci piva by teď měli zpozornit. Velikonoční ležák z volby sládků už se chystá do pivnic. Sládce na popeleční středu potvrdili jeho kvalitu. Ležák zamíří do více než tisícovky pivnic a kmání bude po celé republice do konce března. Pivo má zlatožlutou barvu s bílou pěnou, výraznou sladovou vůni a sladovou chuť s karamelovým nádechem. Tato limitovaná edice nadchne všechny milovníky silnějších piv. Mladí konzervativci pořádají ve spolupráci s Ústavem pro studium totalitních režimů 22. února od 9 hodin ráno konferenci. Úvodního slova se zhostí náměstek primátora Martin Baxa. Vážení diváci Plzeň TV, milí Plzeňané, rád bych vás jménem mladých konzervativců a studijní a vědecké knihovny Plzeňského kraje pozval na konferenci Únor 1948 a jak se Gottwald vracel z hradu, kterou pořádáme 22. února.
tady v budově studijní a vědecké knihovny. Na konferenci zveme celou řadu odborníků, historiků a dokonce se nám podařilo zapůjčit i prezidentskou limuzínu Škoda Voz, kterou skutečně jezdil prezident Gottwald a která bude po celou dobu trvání konference stát před vchodem do knihovny. Pokáč, Honza Křížek a Anna K. To byly hlavní hvězdy valentýnského odpoledne v Olympii. Mezi jednotlivými koncerty proběhla řada soutěží pro děti i dospělé. Soutěžilo se ve zpěvu, ale i v délce pokladních účtenek. Atmosféru pro vás zachytil kolega Vladimír Čermák a vy tak máte exkluzivní možnost se podívat na pestrou fotogalerii na plzeň.cz. Jak se vyvíjelo stvárnění lidského těla a lidských emocí, to vám ukáže nová výstava v plzeňských masných krámech. Malby, fotografie i sochy. Tuto bezesporu zajímavou výstavu tam najdete až do května. S její částí vás teď v krátkosti seznámíme. Více než 125 exponátů, které mají vypovídající hodnotu pro člověka, který se alespoň trochu snaží pochopit to, co vidí. Dá se říci obrazy, kresby, grafiky, plastiky i fotografie. Jsme rádi, že můžeme představit také několik děl ze sbírek Západočeské galerie. A to konkrétně 9. Mezi nimi je dílo Josefa Čapka, Hugo Bettingera, dále Josefa Holého a Jaroslava Laciny. Těžiště té výstavy potom z toho období té klasické moderny počátku 20. století se přesouvá teda až do současnosti v takovém nutně zhuštěném výběru, kde je zastoupeno několik zajímavých autorů domácích i zahraničních. A jsou to díla, která byla zapůjčena z více než 20 sbírek domácích českých, včetně některých významných soukromých sbírek, a také několik zahraničních zápůjček, příkladu z vídeňské Albertiny nebo od autorů, zahraničních autorů. Trauma, tíseň, extáze, prázdnota. Na několika obrazech dokonce erotický námět. Ta výstava sleduje vývoj expresivního jazyka lidského těla, to znamená soustředí se na figurální umění. Přičemž ten pojem formule patosu, který je v názvu té výstavy, odkazuje k pojmu, který užíval slavný německý historik umění Abbe Warburg, který právě chtěl ukázat na to, že zobrazená lidská těla, ty jejich emocionální výrazy mají nějakou kontinuitu, tradici od starověku do současnosti, a ta výstava se pokouší ukázat, jak ten emocionální jazyk lidského těla postupoval v posledních 120 letech. Výstava potrvá v masných krámech až do 27. května. Kdo přijde, určitě se hodně dozví. K výstavě budou probíhat doprovodné programy, konkrétně jsou to komentované prohlídky s autorem koncepce, s docentem Ladislavem Kessnerem, a ty proběhnou 21. března a 18. dubna, a dále součástí doprovodného programu budou také přednášky na dané téma, to znamená většinou v souvislosti s psychologií, s výtvarným uměním. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Zprávy jsou u konce. Děkujeme, že nás sledujete, a přeji vám krásný zbytek dne.